Brno má svůj brněnský orchestr lidových nástrojů, Bratislava pro změnu orchestr lidových nástrojů a my v Ostravě máme podobná folklorní tělesa hned dvě, kdybyste to náhodou nevěděli. Jenže jedno z nich se schází pouze u příležitosti festivalu Muzika Pura, na podzim navíc až. A to druhé, jak již správně tušíte, se nachází přímo v prostředí naší hudební školy. Když totiž spojíte nejen letos úspěšné cymbálové muziky Fjartůšek, vítěze letošního ústředního kola ve hře lidových nástrojů a účastníka loňské folklorní strážnice a cymbálovou muziku Kolíček, letos druhou v krajském kole, vyjde vám z toho orchestr lidových nástrojů Základní umělecké školy Viléma Petržalky. Nejprve vám ovšem zahraje cymbálová muzika Fjartůšek s primáškou Zuzkou Zedničkovou, držitelkou ceny poroty za výrazný primářský výkon a Martinem Šperlínem pásmo slezských písní, za něž získali nejen ono zmiňované první místo, ale také zvláštní cenu poroty za stylově čistý projev. No a pak se k cymbálové muzice Fjartůšek přidá cymbálová muzika Kolíček s primášem Petrem Kolárem juniorem a společně nám zahrají pásmo slovenských melodií z okolí Nitry a temperamentní starobohemský čardáš. Uměleckým vedoucím obou muzik je Petr Kolár.